Dámy a pánové, naším dalším hostem je Veronika Beskydiarová alias Besky. Děkuju, moc krásy pro mě, ne? Ale je to tak pro vás. Jinak, abyste věděli, Veronika Beskydiarová je vítěz Masterchefu, že jo? Ano. Loňskýho. Ano, je to tak. A od té doby teda vaří s Vervou? Aj pečím. Aj pečete? Ano. A tohle jste taky sama udělala? Ano, pro vás. No tak můžu dát pánům, když tak ne. No můžete, ale musíte se najprv k tomu dostat. A počkajte, já vám chcem k tomu něco povedať, počkajte. Proč? Sekundu. Já si to poslechnu při tom jídle. Počkejte. Ježišmarja, to se blbě, já mám plnou hubu slin teďko. Tak. No tak dobře, tak řekněte to rychle. Tak chyťte kladivku a rozbijte to. Tohle. Hej, a riadný buch. Riadný buch. Ještě, že jste třetí host, jen abychom to tady nedodělali ani. No a tohle, to jste taky dělala? To jste taky dělala? Ano, je to izomalt, takže náhražka cukru, dá se to papať a... To je izomalt? Ano, ono to zní jako z hobby marketu, ale je to fakt jako cukor. To jsem nikdy neslyšel. Izomalt? Je to cukor. Kludně, zkuste, ono to je iba sladké. Ale... Sladké. Je to jako takový sklenářský zákusek. Je to tak. Takže... V podstatě to srdce sladké malo reprezentovat nebesa a tyto tři tartaletky reprezentují v podstatě oheň, vodu prosím a zem. Prosím vás, vy k tomu máte takový opovídání, jo? No veď... To já mám úplně jako jednoduchý svět. Takže čokoláda a lesné plody. A rybízek, no. A je to tak. Do toho nemusím už mlátit. Nie. A to si, že se to vezme takhle. Já mám aj vidličku pro vás, kdyby chcete. Ale to je taká záchrana iba. Záchrana? No, proč? A jak byste se k tomu dostala? Že jste k té vidličke? Ne, že jste vyhrála. Vidličku já umím sehnat. Ale počkejte, a teď zkusím, jestli to je... Jo, je to dobrý. Někdy je to tvrdý. To nemám rád, protože ono se to tak jako drolí. Ale jak jste se dostala k tomu, že jste takhle dobře vařila, že jste vyhrála maso? Panové, chcete taky? Děkuju. Oni se zlakli to. Ní jenom. Takže lesné plody. Ako jsem se k tomu dostala? Velmi jednoducho. Tak musíte mluvit vy, no. No veď, já jsem to pochopila. Takže bola korona a v podstatě nevedeli jsme, či zomrieme, či nie. Tak jsem si povedala, pojďme zkusit něco robiť s volným časom. Potom boli castingy a já, že tak aj tak teda zomrieme, tak si idem spraviť hambu do telky, nič sa nestane. No, prišiel Masterchef a tak a bolo. Takže asi toľko k tomu, ale pečiem dlhší, ako varím. To asi vidieť. No ne, ale vy vaříte dlouho, ne? Jako, nebo se tomu věnujete dlouho? Práve, že nie. Práve, že naozaj, ako bol ten lockdown, takže to varenie... A v tom lockdownu? Áno. Ja som sa nenaučil vôbec nic v lockdownu. Ležet. Ja umiem veľmi trpělivě ležet. A teď som čet, že ve Francii tomu říkají epidemia lenosti. Ležet v klidu a čekat, až to přejde. Až to přijde, nebo až to přejde? Až to přejde. Jo, takhle. No a většinou nic nepřijde, ale stačí, když to přejde a bude zase dobře, jak vstanu. Ale... Tak já jsem varila, no, ale aj ležela. No, tak to je velký úspěch, když jste se to naučila takhle. Dobrý. Tak ono v podstatě počas už té soutěže, jak jste taká špongia a víte nasávat ty informace nové, no to já nasávám, tak se to na vás nalepí, no. No na mě se to nelepí. Já jsem skončil u Emenexu, ale a i ten mám problém, když ho delší dobu nedělám. A chutí vám to, že hej? Výborný. Dobré. Tak... A teď jste napsala kuchařku? No a v podstatě tento dezert, keďže nemáte rád také pohádky, ale iba v rychlosti poviem, ono to má korešpondovat s tou knihou, protože táto kniha Vaříme nebesky, kterou jsem vám teda priniesla. To jste hodná, děkuji. Já si to takhle rád, já mám přídle, že si čtu přídle. Abyste začali nasávat ty nové informace. No, ani nenasávám, já tak čumím před sebe a žeru, no. No, a teda... To vy, ne?
Hej, vy jste šikovní. No, jak to je? Mě to myslí, když jim. Já mám cukor, cukor. A doma taky vaříte? No, občas. No, a už to drhne. No. Už to drhne. Doma občas, jako jednohubky, jo? Nebo no, co? Ale víte proč? Lebo nemám komu. Jo, takhle, no, tak to je. Takže tím, to nedrhne. No. No, tak to jo, no, tak to ne. To já myslel, jako, že doma vás to tak nebaví. Tak nie, nie. Ne. Je to láska. No, kterou jste rozbil, ve to byla metafora, to srdénko. Jo, to je na mě náročný. Já jo, jsem, dobrý. Já jsem se chtěl zeptat na tenhle kousek. Ano, to je čokoláda. No, já to poznám, co tam povedané. Je, borůvky, znám všechno. Ale máte k tomu nějakou legendičku? No už nie, lebo vás to nebaví, to všechno, takže no. Čokoláda. Ne, mě baví to jíst, no. Jako já taky, víte, co se dneska děje v restauracích? Si dáte rybu a on má hodinu přednášku o jejím dětství. Máte to? Přijde ale... s tou rybou, to je hotová a... On říká, ta vyrůstala z berounky a tohle a tohle a ústka, ale to mořská ryba a takhle. No a já si říkám, jdi to vařit, ty vole, tě syrová. Tak to je marketing. No já vím, no. No. Proto jsem trošku netrpělivý. Je mi jasné, ve, tak před toho třeba přesně zaseknout, zrušit, jako jste zrušil mě a jde se papať. Nezrušil, ne. A tak kdyby jsme třeba spolu bydleli, tak tohle by bylo ráno? No a proč ne? No já to znám tohle, to proč ne. Pak je, ty bys furt žral koláče, no má takový. Ne, tak jako, jak dlouho tohle to trvá? Ako dlouho to té ženě vydrží? Ne, alebo... jak dlouho to trvá, než... Jak dlouho trvá, než to uvaříte? O něco dlhšie. Do 2 hodin. No 3 kousky, 2 hodiny. Ale ještě v backstage je jich viacej, nebojte. Ne, ale dejme tomu. Tak ne, já si představu... Ako realita, ty je to 3? Já si představu realita. Ráno se probudíme, vy řeknete, miláčku, co bys si vzal? No, snídaně? Tak spínkaj ďalej. Udělej ty koláčky. Co jste říkala? Spínkaj ďalej, láska. Ne, a já říkám, udělej ty koláčky, jak jsme se u nich poznali v té show. Jaj. A vy řeknete, jo, hned to bude a to hned znamená, za jak dlouho? No, ještě bubkaj 2 hodinky. A jo, tak. Takže k večeři, no. Ale pointa je, že to raz přijde. Že to raz přijde. A to bubkaj se mi líbí, to slovo. No, bubkať. Bubkať. To je také, když tak někdo pěkně spínká, tak bubka. Bubka? Hej. To si musím zapamatovat, to je roztomilý. No tak z toho je potom taky, že ty si bubkoš, bubkáčik. Bubkáčik? Bubkáčik, no. Ale to je prostě, víte, to... Mě to rozciťuje, keď hovorím takto o sladkom a o všetkom, jo. No. A už je to taky. I vás chytá, já to vidím. Já to mám taky, no a já... Mně stačí ty koláče, no, mám, jsem rozcitlivělej. Ale tak jsem si řekl, že tenhle si užiju rukou, mě nebaví ta vidlička. Takže to byla čokoláda. No, výborný. Hej? Takže za to stupňuje, no tak počkajte na třetí. Bubkáčik. Bubkáčik. Aj vy jste bubík, že mi tak pěkně pověte. Já jsem taky ekolog, to je ekoločka. A vy jste mi nenalial vodu? Ne, ale já vám naliju. Jo, takhle. Ale byla pana Štočka, taky dám vám teďko a... Pane Štočkovi tady naleju. No, protože jste mě tady uchvátila tím jídlem. Já když vidím jídlo, tak na všechno zapomenu. Jo, takhle. No. Tak. Pane Štočku. Já děkuju. Já se omlouvám, že se vám to nedal hned. Máte dost? Máte všechno? Ano, bubko. Jo. A já mám tohle, víte? Tu máme tolko skla. No to nebyl dobrý nápad, protože člověk to žere v prasárně potom. Ale počkejte, to můžete zrecyklovat. Víte, jako hádžete tam, tak můžete hodit do seba. Čili já jsem pro vás takový odpadkový automat. No, ale jaký máte koncept? Budete si odvídat svou restauraci, nebo co?
A viete, čo tak doba je taká náročná, takže myslím si, že ja nie som úplne kompetentná na to, aby som teraz do toho šla. A ako aj tie peniažky treba dáke naviac mať a to asi úplne není môj prípad momentálne. Takže ja vediem kurzy varenia, kurzy pečenia, to ma veľmi baví. Kurzy vaření, kurzy pečenia? Áno. Chystáte nejaký den, pak už nic není, ne? Prečo? No ne, vaření, pečení, smažení ještě by mohlo být. Tak to už je trošku jiné odvětví. A to děláte na webu? Ty kurzy, ne? Kdeže právě, že liveka. Normálně takto přijdu za mnou, já nevím, 16 ľudia. Liveka? Liveka, normálně. A kam přijdou? Do kulinářských akademií, kde působím. Jo, do takže... kulinářských, my máme akademii kulinářských. Máme, no, máme, no. Nevěděl. Je jich mnoho, je jich mnoho. Já působím v dvoch v Prahe a v jednej v Brně. To je kulinářská akademie, ale to tam budu chodit do nějakého ročníku nebo co? Nie, to je 5 hodinovka. To je 5 hodinovka? 5 hodinovka. Proste prídete, že napríklad chcete dortík a ja vám poviem výborne, tak sa pripravte, držte si klobúky, ideme na to. A začíname od vajíčka až po třešničku. No ne, tak ja prišiel, že bych, že chci dortík a prišiel bych za 5 hodin pre ten dortík. To tak nefunguje. A že bych vám řekl, kdo z vás to udělal nejlíp. Z těch, tak říkáte, že tam je víc lidí, že jo? Hej. No tak ja bych jim udělal takovýho porodce. Řekl bych, nejvíc mi chutnal tadyhle ten a tenhle druhý a tenhle si vezmu domů. No. Ale tam jde o ty zručnosti, které jsem vravila, že musíte nasať. A ono to člověka baví, keď se do toho dostanete. Protože... Ne, tak to já vím, že to některý baví, já to sice nechápu, ale vím, že některý baví vařit. Tak pro vás to mělo velký význam, že jste vyhrála z toho Masterchef. A určitě mi to otvorilo dvere do světa, v kterém chcem být a působit, takže za to jsem velmi vděčná. A asi keby nebylo této soutěže, tak jsem někde v korporátě za počítačem a šťučkám si niečo, no. Šťučkáte? Šťučkáš, no. Šťučkáte? Akože na klávesi. Jo, šťuk. To je šťuk slovenský? No, šťuk. Jsem ještě neslyšel. U nás je to ťuk, u nás je to šťuk. Šťuk. Jsem nikdy ne... Šťuk. Ale aj ťuk může být. Může být? A šťuk je nějaký lepší ťuk? Šťuk je taký vysokoškolský. To je vysokoškolský ťuk. Aha. Já jsem ťukala, pak jsem si udělala školu a od té doby šťukám. Je to tak. Veronika Beskydiarová. Já vám, dámy a pánové, děkuju za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A teď ještě poprosím Marka Ztraceného, aby nám zaspíval a zahrál.